vítejte u naší krásné show, kdo se nesměl vyhraje, přivítejte našeho soutěžícího Tomáše Horáka, soutěžící, prosím vás. Ahoj, tady! A nyní náš rozesmívač, právě zaužíváte od minule, Jakub Bodáč. Vysledovaný jako my. Tak a nyní základní mělka. Doufám, že nevím znovu jako minule. Zase jednou já si ještě musím. Začalo by. Tak, děkuji. A tak, soutěže 3, 2, 1, start. 10 sekund. Tak to máš kupečké, jo? No. Toto. To tady nemíš, dáme. Dáme, že to máš, je? Vypadlo mi nejdu, takže. Toto je medvídek, hele, koukej. Jako tomu rozhrnul blůzku, hele. Joka! Bumbej! Tak. A ne! Toto vidím. Toto je budík! To je písa. Ale, a co to je? Toto je! To je velmi výkonná helikoptéra, která nefunguje. Koukej, hele, se udělá takhle kolečko. Víš, to nefunguje, víš. Jo, takhle kolečko, takhle se točí, nefunguje. Počkej, to je kouřek. Ale to máš. Koukej. Tak a počkej, stop. Rychle se vrátíme, šup tam. 10 sekund to běhlo. A nyní stop. 10 sekund. Soutěžící vydržela 10 sekund a vidím, že se bránil, tak teďka odhoď. To, ajkla. A nyní nejhorší věc. Musíš se vdět furt dívat do očí, nebo to bude minusový, bo tam bude jíst. Ale zatím se můžu smát, že si 2 sekundy, já se vysměju. Tady se smát může. Ty hudej. To já si musím vejde. Ne, musíš poslouchat tu písničku a dívat se furt do očí. Díky do očí, to ti můžu. 2, 1, oči funguje to. 3, 2, 1, teď. Zavřejte ho. Do očí. Ano. Řeknu na mě, ty debile. Jak se ti můžu dívat do očí, když je máš z druhé strany? Do očí? Tak, já mě vrátím. A je to tak. Konec. No, ahoj, a nyní? Ale jako, já jsem to měl přísnější tady. Nyní zhodnotit. Tak. Tomáši, dobré. Ze začátku jsi zdoroval, takže máš 20 bodů. Nebo ani mysle není dobrý a strašně tady ten konec. Nadávka, no, můžete to, no, jako chcete. Jo, to bude. Tak a no trošku se poplemil, tak je takovej poplemení do základní chyba. Minus 12 bodů. Plus 3, takže 11 bodů. 11 bodů Tomáš Horák. To bych měl hody. 10. Kolik mám na